Zdušte všetci, zdraví vás Rado z Ostravy u dalšího videa z Minecraftu a u dalšího dílu Hardcoreu proti Darwimu. A v minulém díle moc netuším, co jsme dělali. Opravdu netuším, bylo to před hodně dávnou dobou. Ale vím, co budeme dát v dnešním díle. V dnešním díle už si konečně budeme hledat místečko na náš sexy nový special baráček, který si v dalších dílech určitě postavíme. Ti, kteří jsou trošku bystřejší, si mohli všimnout, že jsem si tady už nasázel břízy a duby, pokud se nepletu, jsou to duby, nebo břízy, ne, duby, břízy, bukvy, nevím, javory, nevím, co to je, to jsou svrky, jo, jsou to břízy, duby, jsou to duby. Duby a břízy jsme se tam nasázali. A to proto, protože na náš nový baráček budeme potřebovat hodně nespracovaného dřeva. Jak můžete vidět, tak tady mám nějaké smrkové dřevo, nějaké břízové a dubové budeme potřebovat zpracované. Protože tam bude takový fajnový designek, který se mi celkem dost líbí. Takže na to budeme potřebovat. A jak jsem říkal, v dnešním díle budeme hledat nějaké vhodné místo na náš ten nový barák, ale ještě vám ukážu, trošku jsem těžil za kamerou. Vím, že jsem říkal, že v hardcore nebudu nic dělat za kamerou, ale potřeboval jsem nějaké surovinky a našel jsem i nějaké diamanty, se mi zdá. Ale říkal jsem, že budu těžit dřevo za kamerou, což jsem tady trošku splnil. Ne sice tak, jak bych asi chtěl, ale nějakým způsobem jsem to splnil. OK, jo, ještě jsem prozkoumával a už se takovém dalekém okolí se kolem nás se vygenerovaly nové 1.7 biomy. Takže tady jsem si našel nějaké květinky nové, ale ty stejně nebudeme nějak moc používat, takže to takhle dobrý. Jo, takže víte co, vydáme se, nebudeme vůbec zdržovat. Kterým směrem půjdeme? Já jsem byl tudy a tudy. A tam toho je celkem dost. Chtěl bych. Půjdeme tudy. Odtud jsme myslím, že přišli v prvním díle. No, nevím, vůbec netuším. Uvidíme, jak to všechno dopadne. A rád bych ještě našel poušť, aby jsme si mohli natěžit písek na skla, protože skla budeme taky potřebovat, že jo. Ten barák jsem si zkoušel už stavět v kreativu a celkem se mi líbil, takže jsem si říkal, proč pak by ne. První verze byla taková hodně velká, takže jsem ten baráček trošku zmenšil, aby jsme ho neměli tak obrovský, protože to bylo opravdu velké a na hardcore myslím, že to, co jsem tam postavil, bude úplně stačit. Tady jsou nějaké dýně, ale tak dýně jsou zdarma, tak proč pak si je nevzít, že jo? Ještě jsou nějaké tady. Tak ber to, super. No, musíme najít nějaké fakt dobré místo, kde budou stromy, zvířata a to je asi tak všechno, co by mělo dobré místo na baráček mít, si myslím, teda aspoň podle mého názoru. Dnešní díl bude na 100% 10-minutový, nechci to nějak víc prodlužovat. A máme 39 levelů, no. Už bychom s tím asi, o, vidím louky. A louky jsou ideální místo, opravdu ideální místo, teda aspoň podle mě. Mám rád hodně louky, protože tam můžete stavit celkem dost. Je to 1.7 louka, což je dobré, víte, že tady jsou kopertiny. Ale je to hned u moře, ale hned je to u lesa zase, že? A je to celkem pěkný. Je to moc pěkný, tady možná, že se to ještě někde dál rosto. Ještě se to možná nějak dál rozšiřuje. Doufám, že se to moc neseká, protože se mi generuje nová oblast, no už to začíná. No, pěkný, mně se to tu celkem dost líbí teda. Mně se zdá, že už jsem tady ale byl. Třeba na tomhle místě tady třeba nějakou, si tady srovnat nějakou planinu. Myslím, že by to vůbec nemuselo být špatné. Co vy na to, víte co, počkejte, jo, tady jsem byl, myslím teda. Víte co, já si takhle zapnu souřadnice, potom se na to video podívám, ať vím, na jakých je to souřadnicích. Takže jo, tady si postavíme náš nový baráček a máme ještě spousty času, co? Ještě máme 5 minutek. Takže zkusíme to tu ještě trošku víc prozkoumat. Se podívat náhodou, jestli třeba chtěl bych určitě najít, jak se tomu nadává, ty nové biomy, ty úplně nové, jako prostě tu tajgu, myslím, že to je tajga nebo něco, a potom takovou tu hustou poušť, tu úplně takovou tu pecka. Myslím, že víte, co myslím. Ale nevím, jestli ji najdeme, protože jsem to už, celkem jsem teď v hardcoreu hrál hodně za kamerou, hledal jsem za mě ty nové biomy a zatím jsem nic nového nenašel, takže uvidíme, možná, že dnešní díl něco přinese. No, krávy ještě necháme je tady, nebudeme je zabíjet. Tuhle kytku máme, jo, mi se zdá, že jo.
Tak, možná, že bylo by dobré, kdybychom něco nového našli, že jo? Jako, co je nové, tak je vždycky dobré. Ale tady se mi zdá, že už to končí. Budeme muset asi si trošku i poplout na loďkách, protože tady je to spíš takový ostrov tady, kde žijeme, jako nějaký takový větší ostrov, protože prostě všude kolem je moře, jo, což není moc dobré, no. Ale tu jsou růže, se mi zdá. Moc pěkné ty kytky jsou, jako fakt, že jo. Zkusíme to tam ještě víc prozkoumat. Dneska je to takový zkoumací díl, zkoumací. Ale tak místo na baráček už jsme si našli, to je podle mě celkem dost, jak bych to řekl, dost, no, musím na to najít nějaké, dost průlomový díl v téhle sérii, protože prostě tam budeme žít po celou další sérii, že jo. Není to vůbec nic jako něco, co by se měli nějak urychlit. Ještě se uvidí, že jo. A my jsme v dnešním díle skoro nic neudělali, jenom jsme si našli to místo a chodíme a zkusíme bádat. No ale nic moc jako nenacházím, čeče. Nevím, uvidíme. Vidíte, že všude kolem nás jsou lesy, krávy a slepice. Takže asi dnešní díl, zase jsme v dnešním díle nic neudělali. Ale to už si budete muset bohužel v hardcoreu zvyknout, že nic neuděláme. A víte co? O, to dorůstá do 4, jo? Jsem myslel, že jenom do 3. V dalším díle si asi už postavíme, začneme stavět základy baraku, protože vím na 100%, že nebudeme mít Aesušuli. Jdeme zpátky. Teď mě něco napadlo. Protože jsem si na 100% jist, že nebudeme mít dostatek dřeva. Takže za kamenou zase budu těžit dřevo určitě. Když se mi bude chtít. Jo, tak to budeme těžit tady. No, chtěl jsem si natěžit ten písek, tak proto se vracím. Sice to není poušť, ale nějaký písek to je. Protože budeme potřebovat nějaké skla. Nebude jich moc, ale určitě nějaká budou, protože tam máme okna. V tom nově udělaném baráčíku, který teda až bude, jo. Jako, je teprve jenom navržený. Tak bych to tu vytěžil takhle celé. Protože sice to nebude vypadat nějak sexy, ale nemusí to být sexy. Tak, super. Lopata nám za chvilku dojde, ale myslím, že máme náhradní, ale nebude asi potřeba, podle mého názoru. Tak ještě zkusíme to tady tak zaoblit. Doufám, že aspoň stack budeme mít, tyjo, protože ještě kolik máme? Stack a nějaké drobné, to je super. Tak. A je to super. Máme to hotové. Kolik máme minutek? 7 minut. A víte co? Ještě bychom se možná mohli stihnout vrátit domů a rozloučit se. To by asi tak jediné, co ještě dneska sníme. Takže dneska jsme si asi jenom natěžili ten písek a našli jsme to místo, no. V tom hardcoreu, když natačíme 10 minut, tak to asi moc nestihneme, že? Ale to nevadí. Jo, ale jednu věc, kterou bych vám mohl říct, je, že nevycházely videa, to už jsem říkal v nějakém videu, které jsem natáčel před chvílí, ale to nevadí. Ale teď budou vycházet celkem dost pravidelně, protože v sobotu budu mít večer volný byt úplně, takže budu natáčet tak do rána asi, nebo aspoň ne, do jedné, do rána určitě, takže budu natáčet hodně videí a budou přednatáčené, takže se máte a vidím poušť, nebo se mi tu zdá. Takže budou hodně přednatočené a bude jich vycházet skoro každý den. Takže v sobotu určitě vyjde video. No, vlastně dneska vyjde video, dneska je pátek. Zítra vyjde video, v neděli vyjde určitě taky, kdyby ještě mohlo vyjít. V pondělí taky, nevím, potom bude nějaká pauzička, zase vyjde, protože jsem si říkal, že jsem teď vás celkem dost ochudil o ty videa a zase to tak bude, jak to bylo kdysi. Ale potom se zase vsadím, že zase nebudu mít někdy čas, jo, to zase musíte s ním počítat, no. Jsem celkem dost vytížený člověk, ale na natáčení videa si vždycky najdu čas. A už se nám smívá, takže už se pomalu rozloučíme. Víte, že máme krásný východ měsíce. To jsem ještě neslyšel východ měsíce, ale je to celkem pěkné. Takže pokud vám tohle dobrý kolik bylo, tak určitě nezapomeňte ten like. Pokud ne, tak nedávejte dislike, prostě to vypněte. Pokud byste mi chtěli něco pěkného napsat do komentářů, tak určitě neváhejte a napište. Pokud mě nemáte potvrzený odběr, tak určitě neváhejte a potvrďte odběr. Ale hlavně se mějte pěkně a uvidíme se u dalšího videa z
hubu, ty blbečku.